Taky máte pocit, že v poslední době stojí všechno za houby? Možná to není zas tak špatné, jak to zní. Milí objevitelé, dnes se spolu podíváme do světa, který možná ani tak dobře neznáte. Podíváme se do světa hub. Je to tajuplný, rozmanitý, barevný, pestrý, mnohdy také nebezpečný, ale pro většinu z nás velmi chutný svět. Houby žijí na naší planetě o dost déle než my. Obývají všechna místa od rovníku až po póly. Na každém místě se zvládly přizpůsobit všem podmínkám, a to i těm velmi nehostinným. Určitě znáte ze svých letních procházek po lese hříbky, bedly, mochomůrky a možná si myslíte, že ta nožička s kloboučkem je celá houba. Ale to je obrovský omyl. To, co dáváme do košíku, je vlastně takové jablíčko, které utrhneme z mohutného stromu. Odborně tomu říkáme plodnice. A vlastní houba? Ta je ukrytá v půdě nebo v jiném materiálu. A je vlastně tak obrovská, že ji vlastně ani nemůžeme vidět. Je tvořena chuchvalcem dlouhých, předlouhých vláken, propletených a zamotaných, rozlezlých do obrovské vzdálenosti a na všechny strany. Těmto vláknům říkáme mycérium. A co vlastně taková houba je? Není to rostlina ani živočich. Takže je to prostě houba. Ale jako každý živý tvor se i houba musí nějak živit. Rostlina si bere energii ze slunce, díky němu umí tvořit cukry, kterými se živí. Živočich musí spořádat rostlinu nebo živočicha, aby z jeho těla získal obživu. A co houba? Houba jde na to obzvlášť chytře. Její vlákna rostou okolím, až narazí na kořeny nějakého stromu. Zakousnou se do něj a dostanou se až k jeho cévním svazkům. To je něco jako žíly u člověka. A žilami přece proudí krev, která nese látky a energii. Houba se leží v půdě a svým mycériem, stejně jako vybrčkem na pláži, vysává živiny z cév stromu. To je věc, co? To není úplně pěkná vlastnost, že? Žít na úkor někoho jiného. Ale v přírodě to tak prostě už nikdy chodí. Říká se tomu parazitismus. Ale možná na tom najdeme i něco hezkého. Kdyby třeba nebyly houby, tak by se nerozkládaly mrtvé stromy. Takže by nevznikal humus, ani by nevzniklo místo pro nové rostliny. Je to tak. Je to smutné a hrozné. Takže to s tou houbou není zas tak špatné, že? Ale teď zpátky k našemu košíku. Co si vlastně z toho lesa odnášíme? Co je to ta plodnice? A jak vlastně vzniká? I houby se chtějí rozmnožovat, stejně jako všechny živé organismy. I když jsou tak staré, jdou na to fakt dobrým způsobem. A co jedním? Hned dvěma. První způsob je množení a dělení vlákem mycéria. Něco podobného určitě znáte od rostlin. Když vaše maminka vyrývá na zahrádce nějaké květiny a trs rozdělí rýčem na dva. A hned máte místo jedné dvě. A ta houba to dělá stejně se svým mycériem. Ale nevždy je to pro ní úplně výhodné. Proto se množí ještě druhým způsobem. A ten si teď ukážeme. Říkáme mu pohlavní. A při něm vytváří právě ty plodnice, které sbíráme v lese. Plodnice totiž mají uvnitř spory, což jsou vlastně taková semínka. Ty, když z houby vypadnou, vyklíčí z nich nové. A ještě lepší mycérium, další houby. A tak pořád dokola. Zajímavé, že? A teď, když už o těch houbách něco víme, tak si zkusíme nějaké vypěstovat. V obchodě jsme pro vás sehnali sadbu jedné jedlé houby. Určitě ji znáte, protože vaše maminky z ní určitě něco vaří. Ta houba se jmenuje hlíva ústřičná
a ústřicím se podobá leda tak tvar jejího těla. Když se podíváte do téhle krabičky, žádnou plodnici nevidíte. Co ale můžete vidět, jsou právě propletené vlásky Mycerya. To je ten bílý kožíšek, který vidíte. Takže abychom získali plodnice, musíme Mycerium pořádně namnožit. A jak jinak, než ho budeme dobře krmit? Říkali jsme si, že houby využívají energii a živiny ze stromu. A tím je třeba rozkládají. A to právě dělá hlíva. Husté, že? Já vím. Husté. A na to, jak se takovou hlívu zasadit, se podíváme teď. Já jsem si nachystala špalík třešně. Do něj si navrtám vrtačkou díry, aby se mi tam vešel jeden kolíček hlívy. Díry od sebe budou asi 10 cm vzdálené a budou hluboké 4 cm. Šířka vrtáků u vrtačky bude 8 mm v průměru. Díry si udělám 4 a poté do nich dám kolíček. Ale to si ukážeme v dalším kroku. Teď budu dovnitř do těch děr zatloukat slibovaný kolíček hlívy, takovýhle. Takže si ho dám do díry a budu se ho snažit opatrně přitlouct. Kolíček mi nesmí vyčuhovat, takže musí být tak. Přejedu, ani nevím, že tam je. Tak, a teď si budeme rozehřívat vosk, kterým potom zakapeme naše kolíčky hlívy. Takže si ho udělejte vážně hodně, nebo nechte se ho roztát opravdu hodně, protože ho budeme hodně potřebovat. A proč ten vosk vůbec tavíme a proč ho budeme nalívat na ty kolíčky, tak je to z toho důvodu, aby nevyschly a aby nám vůbec nějaká hlíva vyrostla. Tak z toho důvodu si tady rozehříváme vosk a budeme to lít na naše kolíčky. Tak. Tak, teď jdu zakapat další. Tak. Hlavně, ať kolíček nejde vidět. To je vlastně jediný cíl. To nevypadá úplně jako exkluzivně, ale je to dobré. Tak, a teď špalek zakopeme do půlky do země, tak, aby byl na vlhkém a stinném místě. Potom ho budeme třeba co týden zalívat, aby byl pořád vlhký a vyrostly nám naše slibované hlívy. Takže jdeme na to. Děkuji, že jste se mnou zasadili letošní hlívu. Doufám, že nám všem vyroste a že to nějak půjde. A budu se na vás těšit zase příště a doufám, že už se uvidíme na nějaké schůzce nebo na nějaké výpravě. Takže hlívě zdar a dobrou chuť!